Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Dobrý den, vítám vás u poslechu podcastu Zapojme všechny. Mým dnešním hostem je Radka Kuřilová, psycholožka, která pracuje s dospívajícími dětmi a zároveň pracuje ve společnosti RepluckMe, kde se zabývá rovnováhou mezi online a offline světem. Naše dnešní téma je hravé. Nedávno vyšla studie Lego Playwell Study, ve které se uvádí, že 7 z 10 dětí se rádo učí prostřednictvím hry, a až poté následují rodinní příslušníci, učitelé, přátelé, sociální sítě a tak dále. Takže dnešní téma jsou hry, hraní, přítomnost dospělých ve hře. Tímto vás vítám, Radko, dobrý den. Dobrý den. Co hra dětem přináší? V čem je její základní výhoda? Ona přináší hrozně moc věcí, tak to je hrozně vždycky těžké to jako uchopit postupně. Ale přináší třeba to, že děti se učí, jak řešit nějaký problémy, kreativně je řešit. Mají tam nějaký pocit autonomie. Já si to vlastně můžu vyřešit, já to můžu nějak udělat. Můžu si tam něco zkusit, je to nějaký experiment, to znamená, že můžu experimentovat s tím, co, kdo jsem, co dělám, jak můžu reagovat na různé věci, můžu si vyzkoušet různé role, může tam být právě nějaký relax, odpočinutí, nějaký prožití emocí, takže odventilování těch emocí, které jsem prožila za ten den, které byly ať silný nebo nepříjemný, tak já to tam můžu dát, že třeba děti si často hrajou na školku nebo na školu ještě potom, když dojdou z té školy. Nebo když se něco stane nepříjemného, tak si to taky dokážou v tom odehrát. Takže i tohle může být fajn. Vlastně tam i nějaký sociální rozvoj, začnu se bavit s někým dalším, musím se naučit fungovat s tím druhým člověkem, jestli mi to jde, nejde mi to, musíme se nějak dohodnout, jsou tam třeba nějaký konflikty, jak vyřešíme ty konflikty. Bude to i vlastní sebevědomí, jako jsem říkala, to, že můžu něco já tvořit, že můžu já něco udělat a všechno tohle to zvládnu i s těma lidma okolo, tak to vlastně vybuduje, aha, já jsem něčem dobrá, mně něco jde. Má do her vstupovat dospělý člověk? Určitě. Samozřejmě nemyslím tím, že musí být neustále u toho dítěte, když si dítě hraje. Je fajn, když dítě má svůj vlastní prostor a může si hrát samo a je dobrý, když to zvládá. Kdokoliv dospělej, kdo vlastně přichází takhle s dětmi do kontaktu, tak je fajn, aby si tu hravost nějak udržel s svojí dětskou a šel do té hry s tím dítětem, protože se z toho může dozvědět strašně moc věcí. Zároveň to napojení v té hře pomáhá vztahu mezi rodičem, dítětem a těma ostatníma dospělýma. To vlastně pomáhá, že vidím, jak to dítě reaguje na něco, respektuju ho, že v té hře to nějak udělá, nechám se třeba vést od toho dítěte. Hodně vlastně dělá i to, že spolu trávíme ten čas, já věnu tomu dítěti plnou pozornost a to je často, co ty děti jako nejvíc potřebujou, plnou pozornost toho rodiče, ať už je to třeba na 10, na 15 minut, tak vlastně já se mu teďka věnuju a vidím, že on je pro mě ten důležitý a on to vidí taky. Té studii, kterou jsem již zmiňovala, 33% českých rodičů uvádí, nebo spíš přiznává, že si se svými dětmi málo hraje. A na druhou stranu je 78% českých dětí, kteří by si rádi hráli více se svými rodiči. Ta studie byla udělaná ve více zemích, jsme v něčem výjimeční. Já si myslím, že se to různě liší. Vím, že třeba v Dánsku to bylo to, že tam 50% rodičů přiznávalo, že by se měli víc hrát s dětma. Ale nemyslím si, že by se to dalo tak jako rozdělit, že čeští rodiče si to moc neuvědomují a dánští si to moc uvědomují. Asi záleží i kdo, jak, co vnímá, co je hra, že to každý ten národ může mít jinak, že to může mít různě kulturně. Myslím si, že děti by si asi většinou přáli, aby si s nima rodiče hráli víc, aby s nimi víc trávili času. Taky bych nechtěla házet špínu na rodiče, protože je spoustu překážek v tom. A jsou rodiče, kteří jsou na to sami, nebo střídají se na směnách, takže fakt ten prostor třeba tolik není. A nemusí být ta kapacita, nemusí být vždycky energie, takže bych to úplně neházela do jednoho pytle. Zároveň, ale je fajn, že ty rodiče se to začínají uvědomovat,
nebo uvědomujou, a to už je první krok k tomu, aby to mohli změnit, aby mohli si říct, OK, tak já vlastně netrávím tolik času s dětma a teď to můžu nějak změnit, můžu něco udělat, můžu se podívat na ten den, jak to mám poskládaný, kde můžu najít ten čas. Zároveň můžu vlastně hledat i ty způsoby, jak vlastně to udělat a trošku to sejmout ze sebe, že to nemusí být vyloženě, tak teď si pojďme hrát a budeme hodinu tady spolu, ale může to být, najdeme si víc menších chvílek, kdy můžeme spolu být třeba ráno, že se k sobě přitulíme v posteli, nebo naopak večer, nebo že budeme mít společný večeře. A nebo najít tu hravost v běžných věcech, ať už je to třeba uklid doma, nebo právě nějaký večerní rituály, tak v tom najít tu hravost zase v tomhle tom, že to nemusí být vyloženě nějaká velká hra. Já se dovedu představit, že relativně jednoduché najít si způsob hry s dětmi, které jsou mladší. V tom průzkumu byly děti do 12 let zahrnuté. Co s těma staršíma, co s těma 11, 12 letýma nebo ještě staršíma? Potřebují tu hru pořád stejně jako ty menší? Jaký způsob hry vlastně volit potom pro ně? Já si myslím, že je hrozně důležitý fakt i pro ty starší nezapomínat na tu hru, protože je jednoduchý ve chvíli, kdy dítě nastoupí do školy, upřednostňovat samozřejmě tu školu, protože je to důležitý zapomínat na to, že tam je potřeba toho prostoru na hraní si. Já když jsem dělala školní psycholožku a měla jsem setkání s rodičima prvňáčků, tak jsem jim vždycky říkala, aby ty děti měly fakt prostor si vyhrát po té škole, protože to je velká změna, aby neměli moc kroužků, aby fakt tam měli ten volný prostor, aby si to dokázali jako odrelaxovat a odžít. Podobně to je vlastně u těch starších dětí. A oni, pokud oni nemají potom tolik prostoru v tomhletom věku už školním, ale třeba mladším školním, tak oni se to vybijou potom, když jsou zase starší. Moje kolegyně dělávala víkendové pobyty pro středoškoláky. Měli tam jednu takovou aktivitu, že si hráli nahoněnou jenom tak jako máš babu a že to vzali jenom jako takovou rychlou aktivitu. Oni skončili s tím, že to hráli asi 3 hodiny, protože ty vlastně 16-letý, 17-letý lidi byli tak nadšený z toho, že tam hráli tu babu a byli úplně hotoví, že si můžou vyhrát a že mají tu volnost a že mají dovoleno vlastně si takhle vyblbnout. Takže oni to potřebují i ty starší. Ale i ty rodiče můžou tu hravost nějak přenášet. A mění se i třeba forma. Můžu třeba s těma staršíma víc hrát ty společenské hry, nějaký složitější, nebo i třeba ty počítačové společně, což je velmi pěkný čas, jak spolu trávit a právě u těch her. Protože tam se rodič naučí spoustu věcí, které neumí a to dítě dospívajícího může učit v tom. Tohle je jedna z věcí, kterou my říkáme rodičům, aby si hráli s dětmi i ty hry počítačové, protože hra je pořád hra. Když je baví, tak je to pořád hra. A někteří ty rodiče se tak jako ostýchají, ale teďka dokonce zpětně se nám ozývají rodiče, kteří byli třeba na semináři 4 roky zpátky a říkají, ono to fakt funguje. Jedna maminka nám říkala, klukovi bylo 9, když jsem byla na tom semináři, tak teď mu je 13 a ono to fakt funguje, že já si za ním sednu na tu hru, zahrajem si chvilku a pak říkám, a už vidím, že jsi unavený, tak jdeme dělat něco jiného. Jiná maminka nám říkala, že si se synem vždycky takhle zahraje. A pak dokonce říká, tak teď už musím vyklidit myčku nebo něco. A ten syn, aha, a když já ti pomůžu, tak já vlastně, tak si můžeš se mnou zase začít hrát a jde s ní pomoct jako vyklidit myčku. Neříkám, že tohle dělá každý dítě, ale i tohle může být třeba spojení, jak ukázat tomu dítěti, že respektuju ten jeho svět, protože ty počítačové hry do toho patří. Rodič má takhle vlet, ať už u té počítačové hry, nebo na konzoli, nebo jakýkoliv, nebo té, už té klasické. To vlastně takhle rodič má přehled, co se u toho dítěte děje v tom jeho světě. Že ať už je to volná hra s kostkama, kdy to tam to dítě vyhraje si, nebo ať už je to ta počítačová hra, kdy už se tam něco třeba řeší, tak ten rodič vidí, aha, tak on staví tady tohle a tahle ta hra je o tomhle tom. Často se potkáváme s rodiči, kteří říkají, že neví, jaká hra je vhodná pro ty jejich děti. A takhle se to dá zjistit. Tím, že si tam vedle nich sednu, nebo si to pustím na YouTube někde. A takhle vidím do toho jejich světa. A pak můžu třeba používat ty věci do toho reálného. Že vlastně, když ty rodiče poznají ty hry a poznají, co tam to dítě musí zkoušet. Že třeba
neustále zkouší nějakou úroveň dokončit a nedaří se mu to. A vlastně on pořád jde znovu a znovu a znovu to zkouší. To je neskutečná síla a neskutečná motivace. A když ten rodič tohle to vidí, řekne, ty jsi to fakt znovu a znovu zkoušel. Co ti v tom pomohlo? A vlastně dokáže přenést tyhle ty pozitiva, které jsou v tom online světě nebo v tom digitálním světě, do toho vlastně běžného, v uvozovkách zase, světa, do toho offline, kde to může dítě použít, nebo když se třeba hádá ve škole. Takže OK, já jsem tě teďka viděla, jak na té počítačové hře dokážeš se domluvit s ostatníma v té skupině. Co to tam je, že ti tam funguje? Co to tam je? A dá se to použít i třeba v té třídě. Ono, ty hry digitální mají spoustu pozitiv, akorát v tom ty děti nesmí zůstat sami. A když ten rodič se do toho zapojí a ví, o čem mluví, tak vlastně daleko jednodušeji se mu to přináší, tyhle ty pozitiva. Zároveň ty děti potom víc i poslouchají pravidla, pokud jsou nějaký nastavený, které jsou rozhodně důležitý, mít nějaké hranice, nějaké limity, něco kam třeba tuhle tu hru, že fakt pro tebe moc násilná, tohle nechci, abys hrál. Ale je to o tom, že ten rodič ví, na co se to dítě dívá, co hraje a tím pádem potom ví, o čem mluví, že to není jako kdyby mluvil za sklem. Ty děti potom takhle rodiče neposlouchají, když vlastně si to rodiče někde přesvětli, že hry zbuzují agresi, tak je to určitě špatný. Ale pokud rodič dojde, hele, já jsem se díval na to, jak hraješ tuhletu hru, kde vidím, že ti to nejde, že fakt začínáš být frustrovaná, vzteklá, tak tuhletu hru hrát nebudem. Můžeš hrát nějakou jinou, tak pak to dítě vlastně to vnímá jinak, než když rodič mluví o něčem, co úplně nezná. Rodič tím získá respekt toho dítěte, že rozumí tomu jejich světu a nechá si poradit. A zároveň je to vlastně i respekt vůči tomu dítěti. Ty kvalitní vztahy jsou třeba dobrá prevence, jak zajistit, aby dítě nebo dospívající neupadlo do závislosti. Takže už i tady tohoto projevení neznamená to, že souhlasím úplně se vším, co to dítě hraje, co tam dělá, ale projevu respekt, že vidím, že tě tohle to baví. To je ale pro rodiče docela dost časově náročné do toho proniknout. Máte nějaký tipy pro rodiče, jak se třeba rychle uvést do toho světa, jak se rychle zorientovat třeba i v těch hrách, které jsou? Vím, že existuje stránka ne teda česká, ale vlčata.sk. Ty vlastně mají nějaký seznam her, se tam rodič může podívat, může se podívat na YouTube, ale nejčastěji je to ukaž mi, co hraješ. Vím, že to je časově náročný a že to potřeba někdy poskládat, ale neznamená to taky, že ten rodič musí hodinu dvě sedět vedle toho dítěte a hrát s ním hodinu dvě. Ono stačí třeba půl hodina za týden a obecně vlastně na tu hru si aspoň třeba 10 minutek jako každý den vymezit a těch 10 minutek nemusí mít v kuse, může to být 5 minut tady, 5 minut tamhle. A máme ale nějaký prostor společný, kdy plně věnuju pozornost tomu druhému a to, co v tom baví a nechám se vést. Takže je to fajn, ať už na tu digitální hru nebo na tu obyčejnou hru, ale do toho digitálna fakt nejlepší je zeptat se toho dítěte a oni, když můžou něco vysvětlovat rodičům nebo jakýmkoliv dospělým učitelům, tak se jim rozzáří oči a můžou konečně někomu dospělým, který většinou je autorita, většinou oni je poučují, tak oni můžou jako vykládat a v tom je velká síla. Akorát záleží fakt ten čas, neznamená to fakt tu hodinu, dvě, každý den, ale jenom chvilku, třeba fakt těch 15 minut. Tak teď mi řekni, co tě dneska bavilo nejvíc, ukaž mi třeba v té hře něco a postupně se do toho dostávat. Neznamená to, že ten rodič může za den nazbírat všechny informace o všech hrách, což ani nejde, těch her je strašně moc. A tím pádem je nejde ani házet všechny do jednoho pytle, protože je fakt takovou tisíce a tisíce. Takže a ten rodič nemá šanci to pojmout, ale může se zajímat o to, co zajímá to dítě. Kdy vidíte zdravý časový limit u těch digitálních her jako psycholožka? To bývá jedna z nejčastějších otázek. Kolik teda hodin má to dítě moje hrát nebo potažmo na sociálních sítích a tak být? Ono je to hrozně těžký říct, protože ve chvíli, kdy vyjde nová hra, tak to je jako kdyby otevřeli na rohu nový obchod s hranolkama. A já si tam jdu a jdu tam třeba 3x na ty hranolky během týdne a fakt si jako dám tu velkou porci a různý jako omáčky si na to dám.
ale pak už třeba toho dám míň, budu tam jednou za měsíc a podobně to třeba může být s tou hrou, že pokud vyjde nová hra, tak já na to sednu na víkend a fakt se jako do toho zaberu, protože to může být něčem úžasný, velký. Třeba příklad teďka vyšla nová Zelda, což byl fakt obrovský svět, který lidi mohli objevovat, bylo tam spoustu nových věcí, takže tam lidi se zavřeli doma a jenom hráli tu hru. Takže ono hodně záleží právě na té příležitosti, jestli to je vlastně jednou za čas, nebo je to pravidelně, jestli to dítě pořád to baví, ta hra. To myslím, že tam je to nejdůležitější. Že pořád je to hra, pořád mě to má bavit. Takže pokud to dítě to baví, tak je to pořád dobrý. Zároveň pokud nezameškává ostatní povinnosti. V některých rodinách třeba to mají nastavené, takže si nejdřív udělá ten človíček svoje povinnosti a pak tebe může jít hrát hry. Takže může to být různě omezený, samozřejmě čím menší děti, tam asi to bude potřeba víc limitovat a čím starší děti, tak víc to pouštět a víc jim důvěřovat, ale nejde to říct vlastně konkrétně, jsou děti, kteří jsou na to víc citliví, takže budou potřebovat víc omezit ten čas, jsou děti, kteří to zvládají v pohodě, zároveň když zase hraju s kamarádama, tak je to o něčem jiným, než když hraju sama. Takže můžu mít víc času právě, když hrajou s kamarádama, než když hrajou sama. Takže ono to fakt nejde říct jako konkrétně. Zmínili jsme i to, že dítě je spokojené nebo cítí se dobře, když může poučovat i dospělé, třeba i učitele. Má smysl i pro učitele dostat se trošku do toho jejich digitálního světa nebo vzít si nějaký prvky? Jaký, jestli máte třeba i nějaký tipy nebo příklady z praxe, které fungují? Rozhodně učitelé můžou používat tyhle ty prvky. A myslím si, že spoustu z nich nějaký herní prvky už používá, tak přece jenom už Komenský říkal škola hrou. Takže ta hra je tam fakt důležitá. Tak teďka používat i ty digitální. Spoustu učitelů díky covidu se naučila fungovat s různými digitálními nástroji. Může to být třeba Kahoot, přes který vlastně vznikají nějaký kvízy, kde tam ty děti můžou soutěžit. Je to vlastně taky nějaký způsob hry. Může to být, třeba teďka jedna paní učitelka nám povídala, že dělá pro děcka QR kódy, který oni si musí speciálně vyfotit. A přitom je to jenom zadání toho úkolu, ale pro ně je to, je to nějaký úkol, že si musím vyfotit ten QR kód, ten mi tam vyskočí nějaký zadání,